Takže krásný dobrý večer, vítejte všichni na ekologické konferenci, zemědělské konferenci, konferenci o venkovském životě a soběstačném životě. A já jsem moc ráda, že právě toto téma je v dnešní době aktuální, že jste si na něho udělali čas a chceme začít, jak jinak, než pod vedením toho, který nám dal tyto prozíravé rady pro dobu konce. A chceme jeho poprosit, aby vzal celou tuto konferenci do svých rukou, aby on byl naším učitelem, aby on naše srdce vedl k tomu plánu, který s každým z nás má. A dnes nás čeká velice důležité téma o zkušenosti, kterou máme prožít, pokud chceme prožívat venkovský život a jeho hloubku, jeho pravé poslání. A proto ho chceme pozvat do našeho středu, aby i dnes otevřel naše srdce. Drahý nebeský Otče, přicházíme ti děkovat za tvou velkou milost, za to, že ty jsi za nás dal to nejdražší, co jsi měl, svého syna. Pane, my ti nedokážeme dostatečně poděkovat za to, že on je tím Immanuelem, Bohem, který je s námi, Bohem, který cítí každou naši bolest, starost, ale i radost, Bohem, který odpovídá a je živý, Bohem, který, když on je s námi, nikdo není proti námi. A tak ti chceme, Pane, chválit za to, že i dnešní večer přicházíš do našeho středu, aby si nás vyučoval, aby si osvětloval naši mysl, aby si nás, Pane, proměňoval v srdci, protože potřebujeme, aby celé naše nitro, Pane, bylo pozměněno tvojí laskavou rukou. Tou rukou, která kdysi formovala dřevo do nádherných děl a tvou rukou, která dokáže formovat i nás jako hrnčíř, který vezme hlínu a vytvoří z ní nádobu pro něj. A Pane, tak se ti chceme odevzdat teď jako ty nádoby pro tvé použití, každý pro to, k čemu si nás zamýšlel. A chceme tě prosit, aby se nás zároveň i jako ty prázdné nádoby naplnil svým svatým duchem. Aby on byl ten, který nás povede, který nás bude motivovat, který nám dá vítězství v každé zkoušce, která je před námi. Děkujeme ti, Pane, že můžeme žít na sklonku dějin tohoto světa. A že můžeme vidět, že poslední události se plní neomylně, přesně tak, jak ty si je předpověděl. A my, Pane, se radujeme z toho, že ty už přicházíš. A radujeme se z toho, že nejenom tvá církev a tvůj lid, ale mnozí lidé se probouzí, kteří ještě neslyšeli tvé evangelium, anebo kteří ho zaslechli, ale nemohli poznat tebe, jaký jsi. A tak, Pane, děje, na našich tvářích se může zrcadlit ta slavná zář Páně, aby lidé, kteří se s námi setkají, mohli okusit z tvojí dobroty, okusit z tvé něhy, z tvé lásky, z tvého soucitu, z tvé moudrosti, z tvého světla, z tvé pravdy, té plné pravdy pro poslední dobu, kterou si, Pane, přišel zjevit a dal si ji svému lidu. A tak ti moc děkujeme, že tuto pravdu nás budeš vyučovat během celé této konference. A právě pro ní ti odevzdáváme tento čas, svá srdce a tvé vedení. Děkujeme ti, Pane, že nás slyšíš ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. Takže přivítáme ještě naše přátelé. Dnešní téma je tedy Enochova venkovská základna. A možná, že to zní tak moderně, venkovská základna, nebo zemědělské družstvo, nebo co to může být. A je to téma, které rozvíjí vlastně první Mojžíšovu příběh o Enochovi. Ale je to nejenom jeden z nejstarších příběhů Bible, ale je to zároveň i ten nejmodernější, který můžete prožívat i vy ve vašem každodenním životě. Protože pokud se tato zkušenost nestane naší zkušeností, tak si troufám říct, že jsme nepochopili hlavní myšlenku venkovského života. Pojďme se tedy podívat na první základní otázku, kterou bych se vás chtěla zeptat. Myslíte si, že tady žil někdy někdo, kdo nezažil smrt, ale byl přímo proměněn a vzat do nebe? Určitě. Kdo to byl? Enoch, výborně. Ještě někdo? Eliáš, výborně. Ještě někdo? No a ještě Mojžíš byl vzkříšen. A ten byl vzkříšen, výborně, výborně. No já musím říci, že jste to přesně správně řekli, ale bude tady ještě i někdo, kdo bude žít na této zemi, ale nezemře a půjde přímo rovnou do nebe? 144 tisíc. Přesně tak. Je to těch 144 tisíc, kteří budou proměněni
při Kristově příchodu a nezažijí smrt, ale půjdou vzhůru stříc Pánu. A je to celkem logické, že pokud tuto zkušenost prožíval Enoch, pokud ji prožil Eliáš, i těch 144 tisíc, kteří mají být proměněni při druhém příchodu, budou muset mít něco z jejich zkušenosti, něco takového prožívat. Pojďme se tedy na tu zkušenost podívat. My víme, že, jak říká 1. Korinským 15. kapitola, že tato skupina lidí nezemře, že bude proměněna v okamžiku, až se naposled ozve polnice, až zazní, mrtví budou vzkříšení k nepomítelnosti a my živí budeme proměněni. To je zaslíbení o tom proměnění. A 1. Tesalonickým 4 to ještě více specifikuje a říká, že Pán sestoupí z nebes a ti, kdo zemřeli v Kristu, vstanou nejdříve a potom my živí, kteří se toho dočkáme, budeme spolu s nimi uchváceni v oblacích, vzhůru vstříc Pánu. A pak už navždy budeme s Pánem. Krásné povzbuzení, které nám dává naději až za hrob. Ať už zemřeme, anebo budeme živí při Kristově příchodu. To nádhernou událost určitě uvidíme. A určitě budeme vidět to, jak z hrobu vstávají mrtví, jak budou lidé kolem nás proměněni a věřím tomu, že i my také. A toto zaslíbení je tedy pro každého, kdo vírou přijme Ježíše Krista a kdo se připraví a chce se připravit na jeho návrat. A pravdou je, že tady tato zvláštní skupina lidí, těch 144 tisíc, mají zvláštní charakteristiku. Ona je popsána ve Zjevení, ve 14. kapitole. A tam je napsána, viděl jsem beránka nahoře Sion. A s ním 144 tisíc těch, kteří mají na čele napsáno jméno jeho, jméno otce. Zpívali novou píseň před trůnem. A my jsme taky teď zpívali nové písně. To nejsou ty stejné písně, které se možná zpívaly v jiných církvích, kde byla určitá zkušenost možná z nádvoří, anebo možná ze svatyně. Víte, Boží lid doby konce bude zpívat písně ze svatyně svatých. Tam, kde je Boží zákon, tam, kde je Boží přítomnost, kde je svatost, kde už nesmí přijít žádný nástroj, který do svatyně nepřišel a nepatří do svatyně. Z tama vycházejí Pánu Bohu písně, kterým on touží se s nimi stotožnit, protože Ježíšův vkus pro tu posvátnou a čistou hudbu je trochu jiný než náš tady na zemi. My jsme kolikrát pošramocení všemi těmi styly, které slyšíme, ale to krásné je ptát se, co se líbí tobě, Pane Ježíši. Čím potěším tvé srdce a jak můžu zpívat, aby v mém nitru byly aktivovány ty nejvyšší síly lidské bytosti. A to jsme studovali na semináři o posvátné hudbě, tak věřím, že si ho vyslechnete od Jonathana Oriela na YouTube kanálu Light Check. To je jenom k té písni, že to bude zvláštní druh písně. A je tady řečeno, že nikdo nebyl schopen naučit se té písni, než těch 144 tisíc obyvatel ze země, kteří byli vykoupeni. Takže kromě těch písní, které se tady učíme, určitě to byla píseň, která znamenala zkušenost a prožitek, který nikdo předtím nikdy nezažil. A proto tato skupina lidí bude ji zpívat jako jediní, kteří zažijí to, o čem budeme teď číst. Je napsáno, že byli vykoupeni jako prvotiny Pánu Bohu, a jsou to ti, kteří neporušili svou čistotu se ženami, s těmi falešnými nábožensko-politickými systémy, protože žena je symbolem církve v Biblii, a zůstali panici, to znamená, asi moc tu ekumenickou polévku nejedli. A ti následují beránka, kamkoliv on jde. Ti jako první z lidstva byli vykoupeni Bohu. Z jejich úst nikdo neuslyšel lež. Jsou bez úhony. To je vysoký morální profil této skupiny lidí, která očekává Kristův návrat, která si projde soužením, jakého nebylo na zemi, ale která jde ve šlépích beránka, tudíž se nemusí bát, která ho následuje kamkoliv on jde. A víte, beránek za nás šel i na kříž. Šel za nás na Golgatu. A my budeme zažívat podobnou zkušenost, kdy nás všichni opustí, kdy budeme muset zůstat sami a obhájit to, čemu věříme. A bude to zkušenost, kdy nás bude posilovat Mojžíš.
a beránek, i oni byli úplně sami, že? Když se národ zbouřil proti němu. A věřím tomu, že tu zkušeností, kterou si projdeme, budeme více rozumět Ježíši. Protože je napsáno, že nikdo nedostane se blíže k Pánu Bohu než ten, kdo zažije utrpení. Jinými slovy, spoluúčast na Kristových utrpeních je tou nejvyšší poctou, kterou nám může nebe svěřit. Tak i když se možná si říkáme, co to bude za období velkého a krátkého a dlouhého soužení, my se nemáme čeho bát. Protože před námi jde ten, který nás vede celou cestu od doby, co jsme uvěřili. On jenom chce, aby jsme mu uvěřili, že on je ten, který nám dá čisté srdce, čistá ústa, který nám pomůže, aby jsme byli bez poskvrny, bez úhony. A my potom tam čteme o tom, že tato skupina lidí, že více ta charakteristika ve 7. kapitole o nich, o těch zapečetěných je, že už více je nebude pálit slunce a žár, ani nebudou zažívat chlad měsíce. Je to zajímavé, protože jsou tady popisované určité prvky posledních ran, kterými tato skupina bude muset projít, ale Bůh ji bude chránit, jak píše Žalm 91. Je to zkušenost, kterou nikdo jiný na zemi nezažil, než 144 tisíc. A je napsáno, že tady tato zkušenost je něco, o co bychom měli usilovat. Celým svým srdcem bychom měli toužit po tom, abychom byli mezi tou generací 144 tisíc. Možná se nám to zdá jako vysoká meta. A Pane Bože, tak to jsou ti, kteří tě následují, kamkoliv jdeš a ty s tebou vejdou do chrámu, až už vícekrát nevýjdou ven. A možná si říkáme, co to všechno znamená, tato symbolika. Můžu se vás zeptat, kdo jde s ženichem domů a už nevýjde ven z toho domu? Kdo s ním jde? Nevěsta. Co tím chce Ježíš říct? 144 tisíc. To je moje? Nevěsta. Tam mě bude následovat, kamkoliv pojedu. Nejenom tady na zemi, ale i celým vesmírem. Kamkoliv Ježíš bude dělat. A víme, že se vesmír stále rozpíná a stále expanduje. Kristus stále tvoří nové a nové světy. Ale tam nezažili to, co zažila jeho nevěsta. Tady. Oni nerozumí tomu, co je hřích. Nerozumí, co je to bolest, utrpení, bída, zahrnutek, strach. A to je jeho nevěsta. Tam půjde proto, aby jim vysvětlila, víte, ale ten Boží zákon, to je to nejlepší, co vás mohlo potkat. To je to, co vám dá radost, harmonii, bezpečí. Nemá smysl jít cestou Lucifera, který si myslel, že ví lépe než Bůh. To už jsme si zažili na vlastní kůži a měli jsme to dost. Smrt, utrpení, bída, násilí, války. A Kristova nevěsta bude tím pádným argumentem, proč už zlo po druhé nepovstane na této zemi. A proto Pán Bůh s vámi počítá. Má s vámi ten nejnádhernější plán, který není jenom OK, tak to tady zbalíme, skončí dějiny a jdeme domů. A Pán Bůh svoji nevěstu musí vyškolit a vyučit proto, aby v nebi splnila zvláštní plán a zvláštní úkol. A proto ta zvláštní výchova, kterou máme projít. A nebojme se mě. Máme se vší Bohem nám svěřenou silou usilovat, abychom byli mezi 144 tisíci. Chtěli byste o to usilovat? To bude znamenat velké sebezapření, ale o to větší radost. Protože je napsáno, že povstane Michal a bude stát při synech svého lidu. Jak to čteme? V oné době povstane Michal velký ochránce a bude stát při synech tvého lidu. Bude to doba soužení, jakého nebylo od vzniku národa až do této doby. V oné době bude vyproštěn tvůj lid, každý zapsaný v knize. A prozíraví budou zářit jako záře oblohy, ale ti, kteří mnohým dopováhají ke spasení, budou zářit jako hvězdy na věky a navždy. Nádherné. Kristus říká, ty se nemáš čeho bát. Vždyť já povstávám. A když Bůh povstane, to už něco znamená. To znamená, že bere soud do svých rukou, že my nemusíme se starat o pomstu a nebo o prosazení spravedlnosti. My pouze máme v klidu stát a čekat na spasení Hospodinovo. A to přijde,
přestože to bude doba soužení, nelehká. A my tam čteme, že ti, kteří splní ten úkol, který Bůh má pro tu poslední generaci, my jsme ji teďka zpívali v té písni ze Zjevení 10, musíte kázat a prorokovat mnoha jazyků, národům a lidem. Ti, kteří splní tento Kristův úkol, kteří budou dopomáhat jiným k spravedlnosti, kteří budou vyučovat druhé tu celou pravdu, nejenom Bůh vás miluje, má vás rád a přišel vás spasit. To je sice pravda, to je sice evangelium, ale můžu se vás zeptat, je to přítomná pravda? Bůh vás miluje a chce vás spasit. Řekněte to lidem na chodníku, tak vám řeknu, to je hezký, děkuju, tak se mějte na shled. Zajímá je to, že přichází poslední soud, zajímá je to, že ukončí se dějiny světa, že jejich charakter bude měřen, že budou porovnáváni se svatým Božím zákonem, kde jsou přikázání, o kterých nemají ani potuchy? Evangelium, které bylo kázáno v minulosti, ať je většina evangelium, je stále platná, není přítomnou pravdou. Neobsahuje a nezdůrazňuje správný důraz. Co je přítomná pravda? Je vždycky ten správný důraz v dané době. Co bylo přítomnou pravdou v době Noema? Přichází potopa. Postavte archu. Kdyby to nebylo, může věřit v Boha, že ho miluje a že ho přišel spasit? Zachrání se? Nezachrání. To je věčná evangelium, to je věčná pravda. Ale chyběl v tom důraz na přítomnou pravdu. Co bylo přítomnou pravdou v době Mojžíše? Je třeba vyjít z Egypta. Je třeba zabydlet zaslíbenou zemi. Je třeba připravit se pro tu zaslíbenou zemi. Co bylo přítomnou pravdou v době Ježíše? A Jana Křtitele. Čiňte pokání. Hle, Beránek Boží, který snímá hříchy světa. Co bylo přítomnou pravdou v době apoštola Pavla? Já nechci před vámi znát nic jiného, než Ježíše Krista ukřižovaného. Co bylo přítomnou pravdou v době Ellen Whiteové? Druhý Kristův příchod. A vyšetřující soud. Každý prorok připravoval na dalšího proroka a na to, co bude přítomnou pravdou. Víte, kdo připravoval boží lid v době před potopou? Aby Noé mohl kázat, tak ho připravoval jiný prorok. Víte, o čem kázal Enoch? O tom, že přichází Pán s 10 000 svými svatými. Ale on také kázal, že přijde soudit zemi a že přijde potopa. Každý další prorok připravoval pro toho dalšího proroka, i když to jenom vyšlo to proroctví a ještě se to nenaplnilo. A později přichází ten prorok a naplnilo se to. Například Jeremiáš. O čem kázal? Ano, o babylonském zajetí. Ale taky říkal, jak dlouho tam bude? 70 let. A pak přijde doba, kdy znovu zabydlíte toto zemi. Dožil se toho Jeremiáš? Nedožil. Kdo byl ten, kdo těch 70 let zajetí v podstatě přežil a kdo připravil ten lid na návrat? Daniel. Nehemiáš, že? A ti vlastně tu přítomnou pravdu, kterou před nimi ten prorok připravoval, taky naplnili, že? A Jan Křtitel jako prorok připravil půdu pro koho? Pro Ježíše Krista. Pro koho? Připravila jako prorokyně půdu Ellen Whiteová. 144 000. Protože ona sice prorokovala o druhém Kristově příchodu, ale dožila se ho? Ne. Nedožila. Ona vlastně bude přeskříšena, my to víme, podle Daniela 12. kapitole, že mnozí z prachu země povstanou a budou vzkříšení, jak ti spravedliví, tak ti nespravedliví. Podle Zjevení 1. kapitole víme, že ti, co ho probodli, budou vzkříšení, aby ho viděli přicházet. Že? A s těmi budou předvzkříšení i ti, kteří zemřeli v době kázání trojangelského poselství. Takže i kdyby jsme zemřeli, přátelé, tak patříme mezi 144 000, pokud zachováme víru. Až do konce, to je nádherná zpráva.
ze zjevení i z Daniela. To, co je podstatné, Ellen Whiteová připravila vlast. A Daniel, jako prorok, připravil půdu pro prorokyni, která zažila to, o čem Daniel kázal. O čem kázal Daniel? V 8. kapitole, co je základ, co je takový to grot, ta nejdůležitější pravda knihy Daniel. Jak dlouho to bude trvat, Pane Bože? Jak dlouho budou šlapat po tvém svatém zákoně? Jak dlouho bude tvoje svatyně znečištěna? 2300 večer liter, předpovídá Daniel. Naplnilo se to v jeho životě? Ne. Nenaplnilo. Komu připravil Daniel půdu? Kterému proroku? Ellen Whiteová. A Ellen Whiteová vlastně káže to, co bylo zapečetěno, to, co bylo v tom svitku, čemu nerozuměli, dokud si nestoupil ten posel z nebe, jednou nohou na pevninu a druhou nohou na moře a neřekl, tady máš svitek, sněz ho, rozpečetil. Teď už tomu porozumíš, teď už to budeš moci střebat, pochopíš knihu Daniel, i když byla zapečetěna po staletí a Danieli, ty zapečeť tu knihu, mnozí budou v zmateně pobíhat, ale v době konce bude rozpečetěn. Tak my vidíme, že Ellen Whiteová a hnutí a průkopníků adventního hnutí a rozpečetuje knihu Daniel a najednou rozumí, co to je Daniel 8.14, a že po 2300 bude očištěna a 2300 večerech a jitrech bude očištěna svatyně. Co to znamená? Nastala hodina soudu, jak píše zjevení 14. kapitola. A Ježíš Kristus jako náš velekněz už nedělá tu každodenní službu ve svatyni a přines hřích a umí hřích a znovu hřeš a přines hřích a umí hřích. A Pán Bůh si přeje udělat konec s celým tím biznesem hříchu. Konečně to špinavé prádlo doprav a ne tam pořád přihazovat další špínu. A Ježíš Kristus přichází soudit svět od počátku, od stvoření, až po ty, kteří žijí v dnešní době. Co bude tím oddělovacím obdobím, kdy bude oddělen soud nad mrtvými, od soudu nad živými? Která událost nám může osvětlit to, že teď už naše životy jdou před Boží soud? Nedělní zákon. Ano, přesně tak. To, když bude prohlášena neděle jako must, jako něco, co celý svět musí udělat. A my si zítra budeme vyprávět o tom, co je ten Hegelianův princip. Jak to, že z té teze, ať už je to teze očkování, a nebo jakákoliv jiná teze viru a antiteze, že, a, která zase bude říkat, že to ne, a je třeba se vzbouřit a udělat revoluce a odborové hnutí a všechny ty teze proti sobě půjdou a nakonec přijde někdo, kdo to všechno vyřeší. A kdo řekne, stačí, když budete svítit můj den odpočinu. Pojďte ke mně, já vám dám odpočinutí. A jaké odpočinutí dává Kristus? To je jediné pravé. Protože požehná Hospodin den sobotní a odděluje jako svatý. To je to jediné znamení, kterým Bůh chce zapečetit svůj lid, aby všechny ty války a větry a katastrofy, které mají přijít, na ně nedopadly, nedolehly. Protože tou pečetí oni budou chráněni. A tak, co je tedy tou přítomnou pravdou pro těch 144 tisíc v době konce? Druhý příchod a před ním něco, co se nás týká, protože pokud tím neprojdeme, tak nám druhý příchod nepomůže. Zapečetění určitě. Pozdní déšť. Amen. To všechno to nejkrásnější, na co se těšíme. A přesto všechno, když vám jenom někdo bude říkat, budeš za krásně zapečetěný, už se tě rány nedotknou, budeš všechno v pohodě. Sloužení, to je strašný, toho se budeme bát a to dopadne špatně. A pořád to není úplně to, co nás bude vést. To změní k tomu pokání. Přítomná pravda vždycky vede k pokání, k nápravě, k reformaci. Co je to přítomnou pravdou v době 144 tisíc? Když velkněz přechází ze svatyně do svatyně, nastává co? Ticho.
Den smíření. Ten smíření, amen, určitě, to je to krásné, kde nás Bůh očistí. Co nastalo? Zjevení 14. kapitola. Ticho. Nastalo? Hodina soudu. Hodina soudu! Jsme tam! Poslední soud. Je to populární téma. Nemluv o soudu. Když jsme poprvé studovali přítomnou pravdu pro dnešní dobu a řekli nám naši učitelé, že to aktuální přítomnou pravdou je vyšetřující soud a to, že Bůh bude soudit všechny lidi podle svého zákona, tak jsme si padli prostě takhle na hlavu a řekli jsme si, cože, toto poselství, jak to může být přítomná pravda, soud, všichni se bojí soudu, nikdo nechce být prostě na soudu, to není nic populárního, to není nic, co by přitáhlo lidi. Opravdu? Když vám někdo řekne, myslíš si, že jsi dokonalým člověkem? Já nikdy nelžu, já nekradu, já jsem nikoho nezabil, já jsem dobrý člověk. To tak může vám spoustu lidí říct, kdyby všichni byli tak jako já, tak jako je na světě skvěle. A když se ho zeptáte, dobrá, nikdy jsi nezalhal? No tak, jako zalhám. Nikdy jsi neměl na čistou myšlenku? Jako třeba na jinou ženu než na tu? No tak. Asi jo. A nikdy jsi nevzal něco, co ti nepatřilo, aby si obohatil svou rodinu? A najednou to člověk začíná srovnávat s tím svatým božím zákonem a říká si, jestli pak já bych vůbec obstal. A spoustu lidí na ulici vám řekne, já bych neobstal. Když mě budete měřit opravdu svatým božím zákonem, to vím, že neobstojím. Ale jak to udělat, abych obstal? To je moc vysoká laťka. Srovnávat se svatým božím zákonem. Je možné žít v době konce tak, abychom měli boží zákon v srdci, tak, aby přirozeně, spontánně tryskal z našeho srdce to, že budeme naplňovat, že budeme plně žít. Je to možné? Ježíš ukázal, že je to možné. Amen. Jestliže mě milujete, budete zachovat přikázání. A kdo miluje? Pro něj přikázání nejsou těžká, píše apoštol Jan. Takže a my máme zvěstovat přicházející boží soud, ale v něm beránka boží, který snímá hřích. Velekněze ve svatyni svatých, který dává sílu k vítězství nad hříchem. To je přítomná pravda. Soud, který nám ukáže, jak jsme na tom, který nám nastaví zrcadlo a bez něho by nedošlo nikdy k pokání. Protože pokud si neuvědomuji vlastní potřebu spasitele, pokud si neuvědomuji vlastní hříšnost, tak nemám šanci a vyžádat si tu boží milost. Ani to nepotřebuji, protože si připadám dostatečně dobrý a dostatečně dokonalý. Byla se chudý v duchu. Přesně. Hospodin je blízko těm, kteří jsou zkroušeného srdce. Blaze chudým duchu. Jejich království nebeské. Takže to je to, co probudí lid do konce. Co bude tím hlasitým voláním? To bude, přichází soud. Dejte si věci do pořádku, protože Ježíš bude brzy brát před svůj soudní tribunál vaše jméno. A neobstojíte, pokud nebudete skrytí v Beránkově, pokud nebudete obmyti jeho krví a pokud nebudete čerpat ze síly, kterou ze vás přimlouvá velekněz ve svatyni svatých. Tak poslední pokolení zažije tuto nádhernou zkušenost, kdy Michal bude po jejich boku, bude je posilovat. A jak je to řečeno? V té době bude tvůj lid vyproštěn. Takže je to možné žít v té době a čistým životem, je možné žít z jeho síly, je možné ho následovat kamkoliv on jde. On říká, že tady bude taková generace, že s nimi bude spolupracovat a plně je bude zaštítovat. Je napsáno ve zjevení 17. kapitole, že opět ta šelma, opět ten osmý král bude bojovat proti Beránkovi. Ale on nepřemůže. Nepřemůže Beránkovi služebníky, protože oni jsou povolaní, vyvolení a věrní a svatí, že? To znamená, že to je profil, to je morální profil poslední generace. A pojďme se tedy podívat na tuto zkušenost, kterou Pán Bůh chce, abychom prožili. Protože tak vysoký morální profil
který po nás Pán Bůh žádá, to se nedosahuje jenom koukáním do počítače a kozením od 8 do 5 do práce a schodem a starostma o živobytí. A to se dosahuje v té tiché komorce. A tak jako Enoch, když zažil kození s Bohem. V 1. Mojžíšově 5 čteme, a Enoch chodil s Bohem po splození Metuzaléma 300 let a splodil syny a dcery. Všech dnů Enochových bylo 365 let. I chodil Enoch s Bohem a nebylo ho, neboť ho Bůh vzal. Krátký popis Enochova života. To je zajímavé, že kdy začal chodit s Bohem? Začal chodit s Bohem po splození Metuzaléma. Když mu bylo 300 let. Bůh chce, abychom ho nazývali, když se k němu modlíme, náš Otče. Víte, pokud prožíváme vztah k Pánu Bohu jako k našemu milujícímu tatínkovi, tak ať se nám cokoliv nedaří, ať nás cokoliv tíží, víme, že je to stále náš tatínek, po naší pravici, který o nás pečuje, který nám pomáhá, i když spadneme a narazíme si koleno, který nám znovu podává ruku a řekne nám, neboj se, to zase půjde, budeš zase chodit. Tento vztah Enoch zažíval se svým prvním synem, prvorozeným Metuzalémem. Že až v 300 letech, to my neznáme, tak dlouho čekat na syna. Nicméně Enoch si počkal. A jeho vztah s jeho prvním synem Metuzalémem byl něco tak úžasného, to bylo pro něho tak nové zjevení, že se začal uvědomovat, jak hlubokou láskou nás miluje Bůh. Co to znamená, že on je naším otcem? Co to znamená, že se můžeme na něho obrátit v každé těžkosti, s každou radostí, který s námi soucítí? A tak je to řečeno, že od té doby Enoch začíná tu dimenzi vztahu s Bohem prožívat úplně novým hlubokým způsobem. A začíná s Bohem chodit, tak jako s ním chodí jeho chlapeček. A pak čteme jednoduché zhrnutí, najednou ho nebylo. Bůh ho vzal. Vzal si ho k sobě, jedna holčička říká, jak to bylo, že Bůh vzal toho Enocha k sobě do nebe. No to bylo tak, oni spolu chodili a jeli na procházky a povídali si a bylo jim spolu strašně moc dobře. A jednou šli na takovou procházku a už to bylo hodně daleko od Enochova domova a už bylo pozdě a Pán Bůh říká, Enochu, to už je hodně pozdě, to nevím, jak se stihneš vrátit. A Enoch říká, to je pravda, už jsme hodně daleko. A Pán Bůh mu říká, víš co, Enochu, teď už je to blíž ke mně, tam, kde jsem já doma, než tam, kde jsi ty doma. Tak už můžeš jít zase ty ke mně doma. To je zajímavá ilustrace, jak ta holčička podala, jak to chápe, to chození s Bohem. Byli blíže domovu Božímu a proto zůstal u něj. Když Ellen Whiteová potkala Enocha v nebesích, tak víte, že měl na svém turbanu napsanou svatost. Svatost Hospodinu. Enoch tak miloval Boha, že bez něho nemohl dýchat. Každý jeho nádech byl modlitbou. Enochova zkušenost byla zkušeností života v ústraní. Mimo schon a hluk města, Enoch totiž hladověl a žízněl po Boží přítomnosti. Toužil se napít té živé vody a také z ní pil a dával druhým, protože když se člověk napije Boží lásky, to nemůže v něm zůstat skryta, ta potom tryská jako pramen živé vody ke všem ostatním kolem. O Enochovi píše nejenom první Mojžíšovi, ale také i ta velká kapitola Hrdinu víry od Židů, kde je napsáno, že Enoch věřil a proto nespatřil smrt, ale Bůh jej vzal k sobě. Nebyl nalezen, protože ho Bůh přijal. Ještě před jeho proměněním se mu dostalo svědectví, že v něm Bůh nalezl zalíbení. Nádherné. Chtěli byste mít taky takové svědectví, že vám Bůh řekne, já se s tebou, Marti, hrozně dobře žije. Já s tebou jsem strašně rád, když se spolu můžeme povídat. Teď, když jsem mi blízko, mimo srdci a já to mimo. A tohle to jistotu Enoch měl. Jak čteme v epištole u Římanů, že? A je to Duch Boží, který dosvědčuje našemu duchu, že jsme Boží děti. A proto v něm voláme Abba. Tatínku. A tuhle zkušenost zažil Enoch a tu si přeje
abychom zažili, Pán Bůh si přeje, abychom ji zažili s ním, také i my. Abychom si nechali vést. A tak plně mu důvěřovali, ať se stane cokoliv. Jeden chlapeček byl doma na zahradě, hrál si pod stromem a najednou na něho tatínek zavolá: okamžitě si lehni na zem. A ten chlapeček bez jakéhokoliv odmlouvání okamžitě si lehl na zem. A tatínek mu říká: a teď se neboj, ničeho se neboj. A nad ním se vznášel had škrtič, který, kdyby si okamžitě nelehl na zem, tak ho udusí. A tak Pán Bůh vlastně nám ukazuje, ty mi možná nebudeš vždycky rozumět, ale poslechni mě, protože mé slovo je prozíravé, je moudré, vede tě do budoucna, i když nebudeš zrovna chápat, proč ti to říkám, splň mé slovo, splň mé přikázání, i když v něm nevidíš třeba logiku, ale důvěřuj mi, jako malé dítě důvěřuje svému otci. A to je zkušenost, kterou prožil Enoch, a to je také i zkušenost, kterou máme prožít my. Můžu poprosit Rýšo? Vem si Adriana a odpověz mu. Díky. K takovému společenství nás volá Bůh. Ti, kteří budou vykoupeni ze všech lidí při druhém příchodu Pána, musí mít takovou čistotu charakteru, jako měl Enoch. Takže k čemu nás volá Pán Bůh? Co je ta zkušenost, kterou máme prožít těsně před návratem Ježíše Krista? Společenství s ním. Chození s ním, které nás ovlivní, ale nejenom v tom, že budeme přemýšlet jinak, než přemýšlí tento svět, bydlet jinak, než bydlí tento svět, ale že budeme mít také čistotu charakteru, která není běžná v tomto světě, protože Bůh je svatý, nebe je svaté, kultura nebe je jiná, než je kultura tady na zemi. A zvyknout si na Ježíšovo myšlení, jeho cit, jeho likes a dislikes, to vyžaduje poznávat ho, stotožnit se s ním, rozumět, studovat jeho charakter. A to je právě v tom společenství, které s ním zažíváme. Pokud mu říkáme: zde jsem, tvůj služebník slyší Pána mluv. Takže chcete získat Enochovu zkušenost? Toužíte po ní? Já taky moc po ní toužím. Ale Enochova zkušenost má dva hlavní aspekty. Pojďme se na ně podívat. Prvním bylo Enochovo posvěcení a oddělení od světa. A druhým byla Enochova misie pro svět. On nežil, aby si nechal to společenství jen pro sebe. Knize Pracovníci evangelia na straně 51 je napsáno, že Enochovo chození s Bohem nebylo v nějakém opojení, tranzu či ve vidění. Chodil s Bohem ve svých každodenních povinnostech. Nestal se poutníkem nebo poustevníkem, aby se celé uzavřel před světem. Takže Enoch nežil v nějakém klášteru, kde by měl zažívat nějaké extáze a vzrušení s Bohem, ani nežil v nějakých viděních nebo tranze, kde by řekl: ah, bože, já tě cítím, konečně tě cítím, mám všechny ty hormony vyloučené. To dokáže hudba, dokáže vám dát takové emoce, že je to úžasné vzrušení, můžete se o to opřít, o ty emoce. Otázka je to Bůh? Ale já si jednou něco takového zažil, že zemětřesení a vítr a prostě bouře. A Hospodin tam nebyl. Kde byl ten Boží hlas? V tichém hledu. Ten jemný tichý hlas. A to je to, čemu Enoch se naučil rozumět. Slyšet ten jemný Boží hlas. On s ním chodil v každodenních povinnostech. Povinnosti? To je něco jako ochození s Bohem. Vždyť povinnosti to nám bere čas na Boha, ne? Když chceme se někde uzavřít, abychom teda měli s ním zkušenosti a prožitky, že jsme mu blízko, no tak povinnosti jsou nám napřítěž, ne? Umít nádobí, nebo uklidit, nebo postarat se o dítě, přebalit ho. To jsou povinnosti, že? A to je to něco, kde můžeme chodit s Bohem? Enoch se to naučil. V každodenních povinnostech, ať to bylo v rodině, nebo s lidmi, nebo jako manžel, nebo jako otec, jako přítel i občan, byl věrným a nepohnutelným Božím služebníkem. Tak si představte, přijde soused a řekne: polámalo se mi auto, a potřebuju zavést ženu do nemocnice, a nemáš něco k svědku. A Enoch mohl říct: víš, ale já mám teďka meditaci, já teďka tady komunikuju s Bohem. Jo, tak to řekl Enoch.
Počkej, já poslouchám opravdu silný kus hudby, který teda jako už to nahráli, takže já teďka nemůžu, já jsem zrovna v extázi. Ne, Enoch věděl, že to první, kde uslyší Boží hlas, to je v hlasu povinnosti. Jaká je naše povinnost? Přali jste si někdy své priority, to, co cítíte, že je vaším posláním, čemu vás Bůh povolává? Kde Bůh bude chtít, abychom mu skládali účty? Proč to nejsou naši nejbližší? Proč to není moje rodina? Proč to nejsou moje děti? Proč to není můj soused? Ty nejbližší jsou naše nejvyšší povinnosti. A pak samozřejmě ty další, tam, kde nás Bůh povolával. Takže Enoch takto pracoval jako manžel, jako otec, jako přítel i jako občan. Cítil, že na prvním místě musí vykonat tu povinnost a teprve potom může být Božím služebníkem. Třebaš klíče od auta? No, jak se chvíli zavolá, v kolik bude, by mohl být v Moravs. Jo, jako. Tak na mém stole v hrníčku jsou klíče. Jestli máš řidiče, tak moje auto. Pro něho přijde. Takže toto bylo Enochovo oddělení. To nebylo nějaké mysterické uzavření do kláštera, ale bylo to ano, ráno v tiché komorce. Jak říká Ježíš, ty když se modlíš, tak zavři za sebou dveře a hovoř se svým otcem v tichu a on ti potom navenek odplatí. A Enoch takhle trávil chvilky v tichosti se svým Bohem, ale potom také vycházel k lidem a byl pro ně tím hřejivým světlem, byl pro ně tou útěchou, tou pomocí, kterou je také i pro nás Ježíš a Duch Svatý a náš Otec. Takže všem, v čem spočívalo to Enochovo oddělení? Enoch si neučinil svůj domov mezi hříšníky, nebydlel v Sodomě, aby Sodomu zachránil. To je častý argument. Lidé říkají, my se musíme obětovat, my musíme bydlet v tom městě, abychom zachránili ty lidi z toho města a to chce Bůh, aby jsme tam teda bydleli. Tady je řečeno, že Enoch umístil svou rodinu a příbytek tam, kde byla tak čistá atmosféra, jak jen to bylo možné. Takže Enoch totiž cítil, že kdyby svůj příbytek nechal uprostřed těch všech sex shopů a všech těch kramářů a obchodníků a všeho toho zhýralého, bujarého hýření, takže to by snížilo jeho úctu vůči Bohu. Kdyby se díval na hřích, který byl tak převládající v době před potopou, když žil, tak by to natolik snížilo jeho vnímání Boží svatosti a přítomnosti, že jeho by to od Boha oddělilo a proto odchází z prostředí, které bylo plné hříchu, do prostředí, které bylo plné Hospodina. Boží přítomnost. Když se podíváte na majestátné lesy, krásné vodopády, řeky, zvířátka, to všechno nám ukazuje na Boha Stvořitel. Zkuste se postavit do prostřed velkého města. Co tam uvidíte? Mrakodrapy, kouř, schon, hluk. Auta, hluk. Kdo to stvořil? Člověk. Co potom uctíváme podvědomě, ať chceme nebo nechceme? Uctíváme člověka. Takže Enoch pochopil, že k tomu, aby se mohl připravit pro slyšení Božího hlasu, potřebuje žít tam, kde je atmosféra tak čistá, aby mohl vnímat Boží blízkost. A že ta atmosféra ve městech nebyla to nejlepší, o tom píše Genesis 18. kapitola. Hospodin dále pravil, křík ze Sodomy a Gomory je tak silný a jejich hřích je tak těžký, že už musím sestoupit a podívat se, jestliže si počínají tak, jak je patrno z jejich křiku, který ke mně přichází, je po nich veta. Zjistím si, jestli tomu tak je. Tak my víme, že Bůh si to nemusel zjistit, on ví všechno, že? Ale říká to Abrahamovi, protože je jeho přítel a přátelé se sdílejí. To je to, o čem touží Pán Bůh. Být s námi přítel, mít s námi vztah, tak jako měl s Enochem, tak jako měl s Abrahamem. A říká, ten křík ze Sodomy je tak strašný a ta jejich zíralost je tak hrozná, že jestli tomu tak je, tak já je brzy zničím. Co by asi řekl Bůh o městech dneška? Myslím, že by řekl ještě něco daleko horšího. Já se vás chci zeptat. Myslíte si,
Když Enoch potřeboval takovou zkušenost s Bohem tehdy, aby se oddělil od toho hříchu převládajícího v těch městech, myslíte si, že my takovou zkušenost potřebujeme dnes? Po 4000 letech hříchu? Myslíte si, že jsme silnější než Enoch, co se týká morálního postoje, a co se týká naší pevnosti charakteru? Myslíte si, že my to zvládneme v těch městech, na rozdíl od Enocha, který cítil, že to nezvládne? Pán Bůh říká, je lepší, aby se rodiny odstěhovaly na venkov a aby se učili, jak si své živovití vypěstovat z půdy. Protože vliv velkoměsta není požehnáním ani pro jedno rodinu. Ani pro jedno. Takže v Genesis 19. kapitole čteme, že když zešla jitřenka, nutili poslové Lota, aby vzal svou ženu a obě dcery a aby vyšli z toho města, protože pro tu nepravost to město zahyne. A oni nechtěli, aby Lot zahynul. Ale co Lot? Váhal. Ti muži ho tedy uchopili za ruku, i jeho ženu, i obě dcery, a to shovívavost Hospodina byla s ním a vyvedli ho a dovolili mu odpočinout až za městem. Přátelé, co by musel Pán Bůh udělat s některými z jeho následovníků v dnešní době? Když už jsem v tom městě, tak tu zahynu. Já tu mám všechno. Já tu mám svoji kulturu, já tu mám prostě svoje obchody, já tu mám svůj byt a tam mám veškerý zázem. Můžu se vás zeptat, co takový blackout, když vám vypnou elektriku a zastaví se voda? Jak dobře jsme zabezpečili na městě? A nejenom to, a co všechno to kolem? Nejseš naočkovaný? Nesmíš do dopravního prostředku? Nejsi přesně podle našich představ? Nezaměstnáme tě. A chceš světit nějaký jiný den? Tak se s tebou rozloučíme. Město bude nejenom v dnešní době už umělým životem, ale bude o to nebezpečnější, čím více bude chtít Boží lid stát věrně na straně Boží. A tak co musí Pán Bůh udělat pro to, aby svůj lid vyvedl z města? Myslíte si, že některé bude muset vytáhnout tak, jako vytáhl Lota? Bude to dělat? A nebo nás nechá naší volbě? Měl Boží lid už dostatek dlouho světlo k tomu, aby pochopil, že má odejít z města? A když říká, ale Ježíši, já se ti celé odevzdávám, já ti dávám každý kousek mého života a všechno, co jsem a co mi patří, všechno je tvoje, já se ti celé odevzdávám. A Ježíš pak ukáže, tak dobře, tak prodej dům a odejdi na venkov. No ale počkej, to nemůžu, já tady mám práci, já tady mám živobytí, já tady mám všechno. Jak dlouho? Jak dlouho budeš v bezpečí ve městě? Chceš pokoušet Hospodina, víš snad lépe, než ví on? My víme dobře, že zjevení v 13. kapitola předpovídá ekonomickou blokádu. A je tam napsáno, aby nemohlo kupovat ani prodávat, kdo není označený jménem Tešelný, a nebo číslicí jejího jména. To se stane? Kdo to udělá? Tuhle tu ekonomickou blokádu, kdo ji způsobí? Kdo označí lidi, kteří budou moci kupovat a prodávat? A kdo řekne těm, kteří nebudou označeni, že nemohou kupovat a prodávat? Čteme to ve zjevení 13. Jsou tam dvě šelmy, že? A ta jedna, ten obraz šelmy, ta vystrkuje rušky velmi jasně. A velmi jasně ukazuje na to, že bude roztleskávačkou té první šelma z Vatikánu. Takže jak to tedy bude? Máme očekávat, že přijde doba, kdy přijdeme do Lidlu nebo do Kauflandu a nekoupíme? Bible říká, že to tak bude. A pokud nebudeme chtít přijat znamení šelmy, tak nám opravdu nezbývá nic jiného, než si vlastní zeleninu a vlastní úrodu vypěstovat sami. Je to něco neznámého, co historii Boží lid neznal? Byli Izraelci závislí na někom? Měli tam být chudí? Nemuseli být, protože každý z Izraelců dostal jako příděl dědičný úsek země.
a tam si vždycky mohli vypěstovat svoji základní obživu. A i my jsme králové a královny, pokud máme vlastní půdu, sad, dům a dřevo na topení. Voda, vlastní studna, dřevo na zatopení, dům na ohřátí a půda na vypěstování obživy. To není nic tak složitého, 4 věci. A můžete být soběstační. A pak, i když šelma řekne, že musíš přijmout její znamení, tak ho přijmout nemusíš. Protože ty chceš nést jinou peči. A ne na ruce, aby si věřil jinak, ale dělal, protože je třeba ten kompromis udělat, aby jsme uživili rodinu, protože jsme neposlechli Boha, protože jsme zavčasu neodešli z měst. Ale peče, která znamená nejenom to, že a světím pravidelnou odpočinku, sobotu, ale která je taky pečetí Ducha Svatého. To je to, že slyším ten jeho tichý hlas, který ke mně hovoří. Hovoří ke mně v Božím slově. Hovoří ke mně v duchu proroctví, který jasně říká, je čas odejít z měst. A ten čas už byl dávno, bylo ozvoněno, že Boží lid nemá bydlet ve městě. Ale to je uvaha na někdy příště. Jaké jsou tedy přednosti života v ústraní? Enoch zažíval s Bohem krásné, hluboké společenství, jak o tom píše kniha Patriarchové a proroci na straně 85. Znepokojen vzrůstající bezbožností bezvěrců a s pocitem, že jejich bezbožnost by mohla snížit jeho úctu k Bohu, zřekl se Enoch trvalého zbližování s nimi a strávil mnoho času na samotě, přemýšlením a modlitbami. Tak se stišil před Bohem a očekával stále jasnější zjevení jeho vůle a sílu k jejímu uskutečnění. Modlitba pro něj byla jako dýchání duše, proto žil jakoby v atmosféře nebes. To muselo být něco úžasného. Tak se napojil na Krista, tak s ním prožíval úzké společenství. Cokoliv se týkalo jeho pokoje, věděl, že Bůh o to okamžitě projevuje zájem. To pouto mezi ním a Bohem bylo tak úzké a tak jedinečné, jako by nebylo žádného jiného člověka na zemi, pro kterého by dnes rozsvítilo slunce, pro kterého žil, pro kterého byl tím beránkem Božím. A Enoch se tak ztotožnil se svým spasitelem, že každý jeho nádech byl modlitbou, byl povídání si s ním. Tak to byl aspekt. Jeden z těch aspektů Enochova života. A to bylo Enochovo oddělení od světa a život ústraní. Ale ten nebyl proto, aby se stal poustevníkem nebo nějakým mnichem uzavřeným do 4 klášterních zdí. To bylo proto, aby mohl načerpat, aby potom mohl zase dávat těm, kteří žili kolem něj a možná nezažili, co to je setkat se s živým Bohem, co to je mít s ním a osobní společenství. V prvním biblickém komentáři na straně a 1087 čteme. Enoch nebydlal v Sodomě, žil tam, kde byla čistá atmosféra. Nebydlal v Sodomě, aby ji zachránil. Zpět? Jsme to tam už četli. Pak někdy zašel dolů k obyvatelům měst s poselstvím, jež mu zjevil Bůh. Každá návštěva pro něj byla bolestná. Viděl a pochopil něco z malomocenství hříchu. Potom, co kázal své poselství, sebou vždycky vzal do ústraní hor některé, kteří přijali jeho varování. Někteří z těch zachráněných zvítězili nad hříchem a zemřeli ještě před potopou. Takže co dělal Enoch s tím poznáním Pána Boha? Nechal si to pro sebe? Chodil domů, chodil do těch hříšných měst a tam kázal. Přichází Pán s 10 000 svými svatými, bude soudit zemi. A oni mu říkali, Enochu, co z toho prosím tě máš, že žiješ svatě? Vždyť prosím tě, ty umřeš, my umřeme a je to úplně 50-50, je to stejné. Proč bys měl být? Žít takovým životem askeze, životem v ústraní, proč? Tak si užívej, jako my si užíváme. Ale Enoch tento způsob života nepřijal. Enoch se stišil před Pánem Bohem. A tak se dostáváme do situace, kdy Enoch nejenom načerpal u Pána Boha, ale také i touží to poselství o záchraně dát dál, předat ho lidem, kteří kolem něho hladoví a žízní a neznají to, co
a Enoch prožívá tu krásu té hloubky vztahu s Pánem Bohem. Enoch nezůstává v té své venkovské základně, ale on vychází k lidem, kteří jsou ve městě, aby jim kázal. A na co je měl připravit? Na to, že Bůh bude soudit. Na to, že přijde brzy konec světa, té bezbožnosti, že přijde potopa. To nebylo jenom něco, co věděl Noé, že má přijít potopa. To věděl i Enoch. A Enoch je připravuje na Boží soud. A když viděl, jak ti lidé žijí bezbožně, tak je tam napsáno, že to malomocenství hříchu se ho velice bolestně dotýkalo. A proto kázal poselství o soudu. Kázal o tom, že je třeba odejít z tohoto bezbožného prostředí a přiblížit se Pánu Bohu, poznat jeho hlas, porozumět jeho plánu, jak se zachránit z toho pokřiveného pokolení. A vždycky byli lidé, kteří slyšeli tuto jeho výzvu. A vždycky byli lidé, kteří s ním vyšli z těch měst a šli nahoru do toho jeho klidného domova, toho sanatoria přírodní léčby, do té vaší rodinné venkovské základny, kde je jiná atmosféra, než je v těch městech. A když si Enoch přivedl domů, tak to bylo jiný, než na městě. Enochu, vy tady nemáte pečený kuřata? A co takhle pivečko? Nebylo v jedničce? Enochu, prosím tě, to je nuda, ty tady nemáš žádný takový ty lehtivý časopisy? Jo, Enochu, ty nemáš internet? Není tam porno? Nemáš tam, prosím tě, nějaký programy, nějaký akční filmy, anebo trošičku takovou rušťavnatější hudbu? To tam není? Ty Enochu, tady u tebe je ale pořádná nuda. Já nevím, jestli to tu dlouho vydržím. Byli lidé, kteří po pár dnech půstu od toho, co zažívali ve městě, se otočili a řekli, Enochu, to tady není pro mě. Ale byli lidé, kteří řekli, Enochu, tohle to je to, protože jsem se vždycky podvědomě toužil. Tohle to je to, co chci zažívat i já. Tenhle pokoj s Bohem, tu jeho blízkost, tu jeho čistotu, tu jeho svatost. Můžu tady u tebe zůstat? Ve mně jako zemědělce na farmu. Dobrá, dáme jako zemědělský kurz Enochu. Naučíme se, jak se pěstují mrkve, brambory, jahody a merinky. Krásná práce. Ta původní práce, kterou Bůh svěřil Adamu, zemědělec, nic lepšího nemůže být. Protože když jste v zahradě, tak vám hovoří Boží anděl. S vámi spolupracují a cítíte blízkost Boží. A tak Enoch vlastně zachránil mnoha lidí těsně před potopou, tím, že je přijal k sobě domů. Máme i my takové útočiště, takový domů, abychom i my mohli přijmout ty utečence, aby lidé, kteří utíkají z měst, mohli u nás najít záchranu a útočiště. Co když budou utíkat, protože chtěli být věrní Pánu Bohu a světit sobotu? Co když budou utíkat, protože jejich rodina je nepřímá? A budou jim říkat, ale ty už tady nemáš co dělat. Ty věříš jinak, ty nechceš přijmout všechny ty jedy, které jim bereme za normální. Ty nechceš se přizpůsobit tomu, že dneska odborové hnutí nás vede k tomu, abychom pracovali v sobotní den, když to je přece potřeba, abychom vybudovali lepší svět. Ty si nám tady trnem v oku, radši se zbal a už tě tady nechceme ani vidět. A takových lidí bude hodně, kteří budou utíkat z měst pro svou víru, pro věrnost Pánu Bohu. Budou mít kam se utéct. Naleznou útočiště. V Izraeli byly útočištná města. Na každý den cesty bylo útočištné město a ti, kteří utíkali před krevním mstitelem, měli se kam uchýlit. Mají se dnes uchýlit kam lidé, kteří pro svou víru ztratí domů, ztratí rodinu, ztratí práci. Chybí nám v dnešním božím lidu takové venkovské základny, jakou měl Enoch doma. Moc to chybí, přátelé. A přijde doba, kdy to bude ještě vážnější, protože nebudeme moci kupovat a prodávat, jak jsme četli. A ty archy, záchrany, které tentokrát nebudou jako lodě, ale budou jako domy, jako venkovská centra, ty budou muset mít pořádné podlaží se zásobami, s úrovní, protože boží lid, který bude utíkat,
Bude možná i hladový. Bude možná i nemajetný. A Pán Bůh nás vede k tomu, abychom počítali s tím, že ti utečenci přijdou. A že pro víru v Pána Ježíše budou pronásledovaní a budou potřebovat zázemí. Je úžasná vize života, pokud pochopíme, že Bůh nás volá k tomu, abychom stavili archu. Archu záchrany. To nemusí vyhledat, to může být jakýkoliv venkovský domov a farma a zázemí, ucelený projekt, kde máte přírodní terapie, kde můžete pomoci lidem od nemocí, ale přivést je také blíže k jejich spasiteli. A takové domovy nás Pán Bůh vyzývá, abychom stavili, abychom budovali. Protože, jak píše kniha Evangelizace na straně 76, jako boží lid zachovávající přikázání, musíme opustit města. Tak, jak to dělal Enoch. Musíme pracovat ve městech, ale ne v nich bydlet. Je to jasné? Je to jasné, boží slovo? Ne, my musíme bydlet ve městech, abychom ty lidi zachránili. Opravdu? Takhle to udělal Lot. Bydlel ve městě, aby se přizpůsobil těm lidem, aby je mohl oslovit jejich kulturou a jejich... Vidíte, jak je to absurdní? Jak můžeme chtít my oslovit lidi tím, v čem jsou? My je můžeme oslovit jenom tím, že je vezmeme jinak. Že jim nabízneme něco jiného. Jinak taháme svět do našich domů a ztrácíme svatost Boží. Pravda musí být hlásána, aby ji lidé chtějí, a ti lidé chtějí slyšet nebo ne. Města jsou plná pokušení. Měli bychom plánovat naši práci tak, abychom mladé lidi nejvíce chránili od zlých vlivů. My ještě možná jako dospělí dokážeme si říct si, okej, sex job mě nezajímá, tam nepůjdu, hospoda není pro mě atraktivní, toho už jsem si odpil dost, to už nepotřebuju, diskotéky, to mě taky moc naláká, ale co naše děti? Jsme si jistí, že před tím obstojí? A nebo je schválně budeme vystavovat nebezpečí, že je necháme v takovém prostředí vyrůstat? A víme to jistě, že jejich kamarádi jim nenabídnou tuhle tu zázračnou tabletku a nebo jinou. A teď si můžeš jenom trošku dát, že? A naše děti ztrácíme v Egyptě tohoto světa. Přitom zachraňujeme i všichni ostatní jiné lidi v Babyloně, abychom je přivedli k Pánu Bohu. A naše děti umírají v Egyptě tohoto světa. Bible říká, že máme výjít z toho Babylonu. A to i, věřím tomu doslovně, máme výjít z těch měst, které jsou plné neřestí, hříchu a pokušení. Hlavně kvůli našim dětem. A dokonce bychom je neměli ani svěřovat světským učitelům. Neměli bychom je nechávat v prostředí světských škol. Protože ty děti nebudou poslouchat nás jako příklad, byť by to bylo krásné, ale ty děti pod tlakem vrstevníků budou chtít se dostat na jejich úroveň a budou dělat kompromisy ve víře. A my je nemáme vystavovat takovému pokušení. Dítě do minimálně 12-14 let má být s maminkou. Nejlepší jeho učebna je zahrada a nejlepší jeho učitelka je maminka. Možná se vám to zdá divné, ale do kolika let byl Mojžíš se svou matkou? Do 12. A tomu dal dobrý základ pro to, že pak obstál na faraonově dvoře. A my dáváme své děti ve 4 letech do školky a v 6 do školy. A kdo na mě vychováme? Povedou je k bázni Boží? Tak jako Enoch? Určitě ne. Boží lid nemá posílat své děti do školy světa, ale má je vyučovat sám ve svých domovech. Ellen Whiteová, která, jak víte, byla propagátorkou komplexního zdravého životního stylu, a věřila a byla inspirovaná Bohem a začala zdravotní zásady aplikovat nejen ve svém životě, ale i publikovat pro veřejnost ve svých knihách, vyzdvihuje přednosti života na venkově, v souladu s přírodou, života ve střídmosti, a přírodních léčeb, rostlinné stravy. Byla iniciátorkou zakládání sanatorií, těchto zdravotních center na venkově, nikoli ve městě. A ona také vedla boží lid k tomu, aby si zakládal ekofarmy, aby otvíral jídelny zdravé výživy a obchody zdravé výživy a propagovala vlastně celý komplexní harmonický životní styl. Nejenom duchovnost,
ale i praktiční, praktickou duchovnost, která se projevuje tím, že žijeme v souladu se všemi božími radami, včetně zdravotní reformy, včetně venkovského života. A ona říká, že to bude nádherný nástroj v naší evangelizaci, tak jako to pochopil Eno. Když chtěl zachránit lidi ze města, musel jim nabídnout něco jiného, něco lepšího. A Ellen Whiteová celá zajímavé myšlenky. V souladu se světlem, jež mi bylo dáno, naléhám na lidi, aby vyšli z velkých středisek populace. V našich městech vzrůstá zvrácenost a stává se stále zjevnější, že ti, kteří v nich zůstávají, aniž by museli, činí tak na vlastní nebezpečí a ztrátu spasení duše. To je velké nebezpečí. A pokud to řekne Pán Bůh, tak a kdo s vámi je Bůh? To je dobrý, já to zvládnu. Mě to neovlivní. Božím úmyslem nebylo, aby se lidé natísnili do měst a bydleli tam v činžácích a řadových domech. Čím více vejdeme v soulad s původním božím plánem, tím příznivější budou naše podmínky k zajištění zdraví pro tělo, mysl i duši. Chceme zkušenost, kterou měl Eno. Chceme se přiblížit Pánu Bohu, abychom slyšeli jeho hlas. Čím více vzejdeme soulad s původním božím plánem. Jaký byl původní boží plán? Kam dal Pán Bůh Adama? Do zahrady. Co bylo prvním zaměstnáním prvního člověka na zemi? Zemědělství. To je původní boží plán. Tím příznivější budou naše podmínky k posvěcení, k růstu v milosti, ke zdraví. To je nádherné pozvání, které láká. Tam, kde je náš pravý dom, doprostřed přírody, doprostřed božího stvoření. Neexistuje ani jedna rodina ze sta rodin, které by tělesně, duševně či duchovně prospělo přebývání ve městě. Vezměte své děti pryč a oddělte je od pohledů a zvuku města. Pryč od řinčení a lomozu, tramvají a jejich mysl se ozdraví. To jsou všechno citáty z knihy Venkovský život od Ellen Whiteové. Máme stránky www.venkovskyživot.cz. Můžete si tuto knihu tam stáhnout a musím vám říct, že jsem nečetla napínavější knížku. Poté, co jsem ji přečetla, jsem zorala kus prostě neúrodné půdy porila a založila jsem zahradu. František si možná pamatuje, chodili tam ke mně na řekvičky a na a je to tak inspirující kniha, že prostě to nemůžete zůstat a nechat si ruce v klínku. Život ve městech je falešný a vyumělkovaný. Vášnivá touha po vydělávání peněz, kolotoč zrušení a vyhledávání zábav, žízeň po okázalém životě, to jsou síly, které celým zástupům lidí odvracejí pozornost od pravého smyslu života. Na mládež mají téměř neodolatelnou moc. Kolotoč zrušení a zábavy. Je to lehký pavky od jedinosti? Ne. Utrhnul se stan z toho kolotoče. Pořád mi byl, hele, a nejdeš se mnou, jdeme pařit, a to, a pojď, a ještě máš to, a musíš koupit tohle, a zařídit tamto. A všimáte si, jak ty lidi jsou prázdní? V tom kolotoči těch povinností připadají si strašně důležití, ale ve skutečnosti jsou prázdní. Protože jejich duše stále žil po něčem, co podvědomě hledají a co je není schopné, co tento svět není schopný jim dát a utišit tu jejich žízení. A tak Pán Bůh volá svůj lid, aby odešel z toho prostředí pokušení, z prostředí měst a pochopil, že je třeba, aby se stal soběstačný. Dobře, řekli jsme si, že druhý aspekt Enochova života bylo, že nezůstal uzavřený se svým Bohem, ale šel a sloužil druhým lidem. On kázal. On se stal adventním kazatelem. Proč říkám adventním? Protože kázal. Druhý příklad. Jak čteme u Judy 14.15, prorokoval o nich též Enoch, sedmý od Adama. Hle, přichází Pán z 10 000 svých svatých, aby vykonal soud nade všemi a usvědčil všechny bezbožné z jejich skutků, které kdy v jejich bezbožnosti páchali. I ze všech spupných řečí, které kdy ti bezbožníci mluvili proti němu. Můžu se vás zeptat, Enoch kázal přítomnou pravdu, anebo věčné evangelium? Nebo věčnou pravdu?
Co kávo? Jsou ty přítomná brána. Co jsme hledali? On určitě kázal i věčné evangelium, protože kázal beránka Božího, který vnímá hříchy světa. Ale on kázal přítomnou pravdu. Přichází jsou... Byla to přítomná pravda v jeho době? My víme, že on prorocky ukazoval nám druhý příchod Ježíše Krista, ale byl soud přítomnou pravdou v jeho době? Protože se blížil konec světa. A lidé, kteří nečinili pokání a nepřipravili se Enochovým kázáním, nebyli ochotní slyšet ani to, co kázal Noé, a nebyli ochotní vstoupit do té prapodivné archy. Takže Enochovo kázání bylo velmi jasné. Možná byste řekli, on strašil lidi, že přichází pána, bude soudit z jejich skutků a z jejich bezbožnosti a ze všech spupných řečí, které řekli. No asi nebylo moc populární, že, když kázal takové poselství. Myslíte si, že mělo sílu? Kdyby jim kázal lidové evangelium, Ježíš je láska, nás miluje, pojďte uděláme rokový koncert a zaspíváme si o Ježíši, jak je naše superhvězda. Všichni by řekli, fajn, fajn, jdeme domů a pak potom zajdeme do hospody na pívko a máme se fajn, dáme si pizzu. To poselství, které kázal ano, je nenechalo v klidu. To jim nedovolilo jít zpátky do hospody. To poselství mě je vedlo k pokání. A to je to, co má dělat Boží slovo rozorat. To tvrdilo půdu našeho srdce a připravit je pro ten pozdní déšť, aby ta semínka mohly vůbec v té půdě zapustit kořeny. Takže ano, to největší Enochovo téma, to byl druhý příchod Ježíše Krista. Dnes bychom ho nazvali proto adventním kázáním, kazatelem. Kupole dna zpět byly jeho oči zaměřeny na tu velkolepou událost druhého příchodu Ježíše Krista se všemi jeho anděli, aby odměnil svaté, ale vykonal soud nad bezbožnými. Takže Enoch se soustředil na Ježíšův návrat, na tu odměnu, která přijde po smrti. Víte, když obyvatelé těch bezbožných měst Enochovi říkali, a co z toho máš, že věříš tomu Bohu? A co máš z té askeze? Proč žiješ takovým odříkavým životem a neužíváš si s námi tak, jako my si užíváme? Když zemřeš ty, stejně tak, jako my zemřeme, máme úplně stejnou odplatu. Co z toho máš? Jak odpověděl Bůh? Vzal Enocha? A nebyl. Víte, oni Enocha hledali. Všude ho hledali. Prozkoumali celou tehdejší zemi. A Enocha? Nebyl. Až pochopili, že Bůh ho vzal. Bůh si ho vzal, protože chtěl lidem, kteří se vysmívali Enochově zbožnému životu, ukázat, odměna přijde. A ona přijde jisto jistě, ať po smrti, anebo před smrtí. Mé království bude to nejkrásnější, co můžete zažít, anebo ztratit, pokud ho odmítnete. A tak otázka na nás. Chtěli bychom přijmout ten životní styl Enocha? Chtěli bychom takový úzký vztah chození s Bohem zažít i my, abychom mu rozuměli, abychom slyšeli jeho hlas, abychom se na něj mohli tak napojit, že každá naše myšlenka bude jenom pouhým vykonáním Boží vůle. Toho, co on si přeje, kdy jeho přání, jeho chtění bude i našim chtěním. Každý z nás máme svobodnou vůli. Můžeme se rozhodnout pro jednu nebo pro druhou stranu. Nestačí, nemusíme se ani rozhodovat pro našeho nepřítele. Stačí, když se rozhodneme jenom sám pro sebe, pro své já. Ostatně naše já je naším největším nepřítelem. A pokud naše já vládne na trůnu našeho srdce, kdo musí být na tom srdci ukřižovaný? Ježíš Kristus. Buď to na tom trůnu mého srdce vládne Kristus a ukřižované je mé já. A nebo tam vládne mé já, ale v tom případě je ukřižovaný kdo? Ježíš. Jednou Ježíš řekl svým učeníkům, kdo chce jít za mnou, zapři sám sebe, vezmi svůj kříž a následuj mě. To není moc populární poselství. Kříž, povinnosti, zodpovědnost, kázání lidem ve městech, kteří to ani nechcou slyšet,
Obdělávání půdy, to dělají babičky. My to dneska kupujeme v supermarketu. Opravdu, je to populární poselství. A nebo je to kříž? A nebo je to, jak říká apoštol Jan, jeho přikázání nejsou těžké. Pro toho budou, jsou lehká. A spontánně tryskají ze srdce, protože každé boží zaslíbení je zároveň uschopnění. A v tom je pozvání do Enochovy zkušenosti. Ti, kteří zažili a okusili tu krásu budoucího věku, ti, kteří měli podíl na společenství s Kristem, ty vás zvou stát se součástí toho zástupu. Těch, kteří následovali Beránka, kteří byli v té 11. kapitole Židům jako velikáni víry. Ti, kteří se nebáli být jiní, přestože se jim ostatní smáli. A to je zkušenost Enocha. Enoch se nestyděl za to, kdo ho drží za svou dlan. Naopak. On o něm vyprávil, on se o něj dělil. On s ním řešil každou maličkost jeho života, až si ho Bůh vzal k sobě. Tak vám přeji, aby jsme mohli ve víře uchopit tu dlan toho, který za nás nechal probodnout. Abychom jim žili tak pevně, že nás od něj nic neoddělí. Aby každý náš nádech, každá naše myšlenka patřila jemu. A každé jeho přikázání, aby bylo pro nás uschopnění, otevřenými dveřmi, novým zaslíbením, novou zkušeností. A věřím tomu, že ta nová dimenze života v našem venkovském domově, kde je blízko Pánu Bohu, bude něčím, co nám dá předchozí den. A to vám moc přeji. Amen.